Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u videjka novýho. Dneska je to takový zase něco jinýho, ale vlastně já jsem do komunity vám psala příspěvek, abyste mi psali vlastně otázky pro mě a pak jakoby pro mě a Vendu, ale to bude až díl, teďka to vychází na mě. Vím, že jste určitě rádi. Ale první, co asi vám řeknu takhle, hodně lidí se mě ptáte hodně na merch, jestli ho budu mít, jestli ho mám a tak. Tak už ho mám. Mám ho na sebe. Já mám stoupnu, vy jste ho viděli. A strašně se mi líbí, protože jsem ho udělala do svých barev, vlastně růžový a modrý. Je to taky jako jednoduchý, že můžete to nosit kamkoliv. Což si myslím, že asi hodně výhoda, že takový to, že to nebude vypadat divně. To jsem vždycky neměla ráda moc. Ale vlastně máte tady napsáno Makoušek. Růžovo modrý máte to a pak tady máte na této straně máte krásné srdíčko. Vlastně všechno jsem si to psala ručně. Takže to máte napsaný mou rukou, což je taky takový pro mě fajn, že nejsem takový kopitou, umím jak však psát, vlastně kreslit. Sice to srdíčko jsem dělala asi na 50. a vlastně bylo asi nejhezčí to první. Nevadí. A v popisku videjka najdete odkaz vlastně na e-shop, kde ho můžete najít. A momentálně tam je 10% sleva, takže určitě to využijte. No a teďka jdeme na, vlastně na vaše otázky, které jste mi psali. Bylo jich tam dost celkem, ale většinou se tam opakovaly, takže jsem vzala takový, na který můžu odpovídat jenom já, bez Vendy. Takže se tam většinou týkají ohledně mě. První otázka je vlastně, kolik mi je? Je mi 19 a zanedlouho mi bude 20, takže jsem už taková starší slečna, cetka, jo, na to jsem se vždycky těšila. Ne. Kde bydlím? Bydlím v Praze. Jo, bydlím u rodičů a ještě studuju. To jste se ptali, jestli vlastně co pracuju nebo takhle. Já ještě studuju, bohužel. Ještě ten necelý rok, jo. Další otázku tady mám, jestli dělám nějaký sport. Lidi, to bych zhubla. Já tloustnu do plavek, do léta, jo. Ne, fakt jsem líný prase, takže ani omylem byste mě neviděli dělat nějaký sport. Maximálně na tělocviku musím cvičit. Fakt, musím. Jaký mám nejoblíbenější film? Ty jo, asi bych řekla, že Van Helsinga, kdo to neviděl, určitě se na to koukněte, to je úplně boží. Myslím si, že na tom je asi nejvíc vidět takový, vlastně to o upírech, když vám to takhle řeknu, ale prostě jsou, ty upíři jsou úplně boží a úplně A jinak asi, ještě bych tam možná zařadila velmi takový jakože hororovějšího typu, tak jsou vlastně možná Vetřelci, Vetřelc versus Predátor, asi něco takovýho. A možná mezi takový takovou, neže klasiku, ale nic hororovýho, když to tak řeknu, tak asi Návrat do budoucnosti. Co vlastně myslím, že tři díly je to taky takový, že na to si můžete kouknout vlastně kdykoliv. Další, co tady mám, tak je, jestli mám piercing. Z vás si asi hodně všimlo, že když vlastně otevřu hodně pusu nebo začnu se hodně smát, tak je mi vidět piercing, mám ho vlastně na jazyku. Ano, mám piercing. A nedávejte si to, lidi, bolí to jako hodně to bolí, jednoduše. Vlastně po druhý bych se to asi nenechala píchnout. Takže nedoporučuju, kdo se bojí jehel, velkých, fakt velkých, a kdo nemá rád bolest. Dále tady mám, jestli mám nějakého domácího mazlíčka. Vlastně máme doma, máme čivavu. Jo, hodně lidí říká, že to není vlastně pes, není zvíře. Je to malý prasátko. Hodně na Instagram ho dávám, nebo jí. Je to holka, když tak hodně vypíše, že jestli to není kluk. Ne, je to holka. A je to takový malý prasátko. Když si odmyslíte chlupy, tak je to totální prase. Růžový, chrochtá to, chrápe to, takže chrápe to možná víc než moje máma. A což jen tak nevidíte ani neslyšíte. Fakt je to někdy hrozný. Hodně lidí, nejen sem vlastně do té komunity, jste napsali, tak i hodně pod videjkami píšete, jestli kdy bude stream a tak. Tak vlastně bude dneska, řekněme asi oceny bych ho dala. Zase dáme nějaký, asi Roblox bych si to viděla určitě s Vendou. Venda tam je vždycky. Já bych asi sama stream nedělala, protože bylo by tam trapné ticho. Sice teďka Venda už nemá co mluvit, že většinou tam mluvím já, ale já si myslím, že mu to nevadí. Já se vždycky vykecám. Takže dneska lidi od 7 stream u mě. Párkrát se vlastně objevilo otázka, proč jsem vlastně začala natáčet na YouTube. A vzniklo to kvůli tomu, že vlastně já jsem potkala Vendu, nebo začala jsem s ním chodit. Prozradím vám, byl to vždycky můj sen chodit s někým takovým, kdo vlastně působí na YouTube, protože jsem už od základky strašně YouTube milovala. A vlastně se mi to splnilo. Divný, co? A
Nějak vlastně po našem skoro dvouletém vztahu tak mě začal překecávat a vlastně se k tomu i přidala trošku moje ségra s mamkou a tak jsem si řekla, že OK, měla jsem strašnou trému, bylo to příšerný, kdo viděl vlastně úplně první video, tak to bylo katastrofální, někdo mi teďka psal dokonce na Instagram, že se na něj akorát dívá a nejsem na něj pyšná, ale je to taková vzpomínka, mám ho myslím, že doteď nesestříhaný na počítači. A je to katastrofální, jak vlastně mi všechno musel psát Venda, jako co všechno mám říkat a tak. A musím se pochválit, že teďka to říkám sama z co jsem to řekla, ze svý hlavy všechno vymýšlím, což jsem pyšná na sebe, že už teďka můžu mluvit a říct vlastně větu jednu celou bez toho, abych se vlastně zasekla, obrátila se na Vendu a vlastně, co jsi mi to říkal? Takže tak. Takže vlastně tak to vzniklo. Tak jsem začala natáčet na YouTube a držím se už přes rok, což je super. Někdo se mě tady ptá, jestli mám na něco alergii. Nemám na nic alergii, což jsem ráda, protože Venda je alergik na kytky. Fuj, to bych nechtěla, vlastně na nic, takže jsem za to vděčná, že nejsem alergik. Po mamince, dík mami. Párkrát se tady objevilo, co mám radši, simíky, Minecraft nebo Roblox. Musím říct, že vlastně každý má něco do sebe a asi jak kdy, na co mám náladu, tak vždycky jako vezmu to, na co víc mám náladu, takže řekla bych, že to je tak jako všechno na stejno, že když mám náladu na to, tak si vezmu to a nebudu dělat tamto. Takže já si myslím, že mám asi tak na stejno, že každý mě odreaguje jinak v jinou chvíli. Co říkám na své fanpage na Instagramu? Musím říct, že se mi líbí. Fakt jsem ráda, že něco takového mám, ale je to takový, že i fakt jako s pár lidma vlastně z těch fanpage si i píšu. Mám vlastně, jestli mají skupinu. Dlouho jsem neodpověděla, to bych měla asi napravit. Ale je to hezký. Škoda, že některé vlastně fanpage nejsou trošku víc originálnější, ale tak nemůžem to brát jako dávat za zlý. Každý to má prostě jinak, ale jsem za ně ráda. Jestli mi pomáhá Venda na YouTube, tyjo lidi, já jenom natáčím, on stříhá, dává to na YouTube, dělá mi miniatury. Vlastně já to přes jakoby víkend nestihnu, když to stihnu, tak líp pro něj, ale většinou to nestíhám. No prostě toho nějak trošku díl trvá, takže pak to zbývá na něm, ale snažím se, jak mu pomáhat co nejvíc, no. Ale trošku mi to nejde. Ale nebojte, umím stříhat, umím dělat i miniatury, akorát prostě to nestíhám. Jestli jsem šťastná s Vendou, lidi, kdybych nebyla, tak s tím nejsem, nenatáčím s ním, nespím u něj každý víkend, takže asi tak bych to řekla, že vlastně kdybych ho neměla ráda, tak s ním vlastně nejsem a netrávím s ním strašně moc času. Vlastně teďka jsem si uvědomila, že vlastně nemám kamarády, jenom jeho. A ono to možná je i dobře. Párkrát se tam objevilo, jestli nechci někdy natočit něco s Ryderem. Lidi, řeknu vám to takhle a berte toto s nadhledem a vlastně, že je to jakoby můj názor, že ne, říkám, že nechci, nikdy. Protože ten kluk je mi hodně nesympatický, takže pardon, ale je mi fakt nesympatický, takže nikdy žádný video nebude. A ještě tady mám, jaký mám oblíbené jídlo. Tak samozřejmě je to pizza. Vím, že někdo mi psal, že ji nemá rád, ale já ji mám strašně ráda. Je to asi nejvíc kapričóza. To je pak šunková a tuňáková. A jinak asi mám ráda hodně jakoby jídla jakoby z těstovin. A s kuřecím masem. To asi můžete udělat na jakýkoliv způsob a miluju to. OK lidi, já bych to tady ukončila. Doufám, že jste se něco dozvěděli, něco novýho u mě. Teda doufám. A snad vám to stačilo. Mě totiž jo. A videjko s Vendou, něco takový jako Ask, tak bude zase vycházet asi, řekla bych, zase na Vánoce jako minulý rok. Řeknu vám takhle předběžně. A třeba si to zase tohleto někdy zopakujem, pokud se vám to bude líbit. A uvidíme se u jiného videjka, takže se mějte krásně a čus.